Čauky, vidíte u nového videa. V dnešním videu uvidíte předělávání našeho obýváku a ložnice. Takže, pro začátek, už jsme v obýváku tady z těch skříň, co vidíte za mnou, tady jste a tam jste, jsme vyklidili věci a tak. Tady vyklízíme postupně hračky, už nemám ani hodiny na zdi, ani nic. Prostě vyklízíme a teďkom jdeme odvést gauč, aby nám to nepřekáželo, když budeme malovat. A tady bude potom ložnice. Tady, kde je obyvák, bude ložnice a kde je ložnice, bude obyvák, takže to prostě přeházujeme, aby byl obyvák vedle kuchyně. Takže tak a jdeme odnést gauč. Tak, už máme naložený gauč. I koně jsme tam přidali a kočárek, ale to se nám potom vrací, ale gauč budeme mít nový. Takže super. A fičíme ho odvést do návsi k Honzovým rodičům. Tak, fičíme. A koně jsme museli přemístit tady do kufru, protože nám chtěl normálně vyskočit a utéct z vozíku. Takže pojede hezky v kufru, aby nám nikam neutek, gaučík se tam leveze. A doufám, že nezačne chcát, protože před chvílí celkem chcalo. Takže jede. A už se jede. Ahoj, Dixi. Pojď sem. No, moje nervy. Zlato, ty jsi řidič. Ty jsi řidič. Že, Dixi? Je to řidič. Řidič hroznej. Jo. Možná na druhý pokus už to vyjde, no. Tak, bereme Elince i postýlku, aby nám v ložnici nepřekážela. A aby Elinka měla kde spát, protože budeme teďkom 2 týdny spát v návsi. I naši peřinu, protože Honzovi se pod ní spí líp, než tam pod těma, co tam jsou. Takže jedeme převést ještě postýlku. Tak, Elinka je přestěhovaná tady, my budeme spát tady. A gauč je přestěhovaný tam. A my si domů vezmeme tady tenhle. Tady je šedý, bude se nám tam hodit a je rozkládací, takže pecka, může u nás spát návštěvy. A křeslo je tady taky. Tak, nějaké skříňky z obyváku jsou a nějaké věci přenesené tady. Takže se podíváme do obyváku, jak to tam teď vypadá. Divně. Na stěně už absolutně nic není. Tam byla celá obyvací stěna a televize. On za teďkom dává pryč moždinky a držáčky a všechno. A tady na druhé straně už není ani gauč, ani křeslo, ani hračky od Ellie, je tam jenom terč. Ten se taky sundá, tady už nejsou hodiny, jenom hřebíky tam zbyly nějaké. Tady ještě komoda, stoleček a prádlo, no. Tady to jediné, co tu teď je, do krabice ještě musím vyklidit hračky tady z toho. Takže obyvák máme hotový a může se začít předělávat. Akorát tu zůstane toto a ten stolík, to se ještě dá pryč, až to uschne. A ukážu vám, kde budeme mít postel. Postel budeme mít tady a tady budu mít u svého nočního stolku zasuvky. A tady bude mít Honza u svého nočního stolku zasuvky, jo, jestli to tu vidíte namalované. Takže tady bude postel, tam bude komoda, tam budou skříně, ta stěna bude na bílo. Tady ta stěna bude na červeno. Takže jako masakr. A v pondělí se začíná předělávat a dneska je sobota, že lásko? Zabavy. Dneska je neděle, den druhý naší přestavby, víceméně. A pustili jsme se do ložnice. Už dávno tam není polička a tak. Už tady ani nemáme noční stolky, odnesli jsme je. Skříně už máme úplně vyklizené, jako to vypadá úplně divně. On to už má taky úplně vyklizenou skříň. Ještě postel přesuneme tam. A jinak jako máme všechno tady. Tady to máme zbalené, to si odvážíme do navs nějaké oblečení. Jinak zbytek je tady, pod stolem jsou noční stolky. Ještě tam v těch skříňkách a taky tam všude nahoře. Prostě tady jsou koště, prostě všude je tady totální bordel. Ale dneska musíme udělat tady tu ložnici a zítra už se tady bude bourat. Jako moc bourat ne, ale do stěny a bude se dělat elektřina, takže pecka. No, tak postel už tady není, je tu jenom bordel, takže já to jdu pozametat a už jsou tu jenom skříně, které tu zůstanou, akorát jdeme doprostřed
A nechtějte vidět naši kuchyň, jako a to je bordel jak prase. Já se budu chtít dostat teď k Elinčiným bundičkám, tak mám úplně smůlu. Celá naše postel je tady, tady je matrace, tady jsou šuplíky, co byly v posteli. A tady jako bordel, který jsem větší ještě neviděla. Takže masakr a já jdu zametat. Update na šťování. Vidíte, nevím, jestli už jsem ukazovala všechny ten bordel, co tu je, ale tohle je momentálně kuchyň. V budoucím obyváku už jsou hotové futra, jako jsou dané pryč, a jsou tam hotové zásuvky, takže vám to ukážu. Takže, tady jsou futra, tady nevím, jak jsem to podařil, ale jako super. Tady prostě ještě se to musí oplácat něčím a tady prostě bude krásný průchodík. Tady už je nový obyvák, tady máme vypínač, který už funguje. Tam 4 nové zásuvky přidělané. Tady zásuvka, která už tu byla, tak je akorát vyměněna za novou. Tady jsou přidělané zásuvky. A ještě tady jsou přidělané zásuvky. Už je to i zadělané, ještě se to bude něčím prostě předělávat a pak se bude malovat. Už to tu je celé zaškrabané ty stěny. Takže to je teďkom to. A je to strašně bordel všude. Takže to je teďkom takhle momentálně vypadá obyvák. Jdeme se podívat na ložnici. Tak, jdeme do ložnice. Ložnice teď vypadá takhle. Jo, tady to jsem škrábala já. Ej. Tak. V ložnici už je nový vypínač. Černý. Taky svítí. Tak, ale ještě tu nejsou zásuvky. A už tu jsou udělané díry. Tady bude jedna zásuvka, dvojzásuvka teda. Tady bude druhá dvojzásuvka. Tady ještě se musí natáhnout kabel, ale tady to už je vyměněna, tady byla stará, je vyměněna za novou. Tady taky stará, je vyměněna za novou. Tady škrabal Honzík a Míša, tam to jsem škrabala já. To jsem škrabala 2 dny, jo. A ještě se musí zeškrabat tady ta stěna a pak už se bude malovat. Dlouho jsem nenatačila žádný update o stěhování, jako pro vás to bude jenom takhle v tom videu, ale prostě
Několik dnů jsem měla vybitou kameru a nebyla jsem schopna jít do nabíječky, až včera jsem ji nabila, takže dneska vám tady ukážu update, jak to vypadá. Takže, jak můžete vidět, naše kuchyně už vypadá líp, zmizela už postel, ale jinak je to furt stejný bordel, ještě tady zmizely i ty šuplíky, noční stolky zmizely a v obyváku už tady je hotový celý ten. Včera jsme tu vytírali podlahu, už tu máme stolíček, tohle, komodu, tam jsou zasuvky, kabel na televizi, tam je další zasuvka udělaná, další, tam ty jsou nové a tam ty jsou nové a tam ty jsou nové. A jsou tu, já vám to ukážu zblízka, takové tmavě šedé zasuvky, Honza už to umyval dneska. No a je to tu celé na bílo, jsme to tu malovali, akorát tam ta jedna stěna je šedá, aby to ladilo ke gauči a tak. No takže takhle vypadá zatím náš obyvák a předtím tady byla ložnice. Tam byly skříně, tam byla postel a byla to ložnice a teď to je obyvák a jdeme se podívat do ložnice. Tak v ložnici už máme roztažený koberec, máme tady komodu, tady jsou černý vypínač a černé zasuvky jsou tady. Je tady komoda, noční stolek, naše postel, je to tady na červeno vymalované, možná to vypadá trochu jako oranžová na té kameře, ale je to fakt červená. To je okno, tady už máme skříně, je super upepecké, že se nemuseli rozkládat, ale přenesli se takhle krásně v celku, akorát ty dvířka se dali pryč. A už tady jsou, tam je ještě Elinčina maličká skřínka, no. Je už máme postel, akorát se povleče, noční stolíky, tam jsou zásuvky nové přidělené, tamta a tamta, a tamta, ne, tamta už tam byla, a ta už tam taky byla, no. Takže tak, no. Takže už skoro můžeme bydlet, za chvíli už se budeme stěhovat. Já jsem jako trošně chtěla natáčet, jak se tu maluje a tak, ale prostě nebyla jsem schopna si nabít kameru. Takže to vidíte, až jak to je hotové už, no. Stěhujeme gaučík. Ukaž, Jelínko. Celý náš nový gauč je tady. Takže další update naší rekonstrukce. Takže já vám ukážu kuchyň. Jak už máme krásně uklizenou, jo, tam umyté nádobí, jo, takže bacha, vole. Všechno tady umyté a tak. Tady už nejsou prostě žádné věci. Takže úplně pohodička. Jo, tady zaparkujeme kočárek, tady šup. Tak, jdeme se podívat na obyvák. Tady je takový dětský kouteček. Nevím, jestli toho koníka ještě nedám tam, k těm bednám. Tady toho na půdu a udělám tady jen nějaký stoleček a tak. Prostě nějaký dětský koutek. Jo, máme tady gaučík, už máme světlo, už máme závěsy šedé a záclony. Tady už máme celou obyvací stěnu, rybičky už tam máme. Tam má Elinka hračky, tady má v tomhle taky hračky. Tady má Honza bordel zase. Už mi tady prostě v novém dělá bordel, samozřejmě. A jdeme se podívat ještě na ložnici, tam už jsou taky ty. Jo, počkejte, ještě vlastně. Tady přijde ještě kobereček, aby si Elinka nehrála na té zemi, aby si hrála aspoň na koberci. A tady přijdu ještě dva polštářky takové chlupaté, takže to vám potom ukážu ještě s tím. A jdeme do ložnice. Tady se pere prádlo, to zavřeme. Tak. Ložnice, tady máme postýlku, tady máme postel, jo, samozřejmě ještě neustlanou červené povlečení už, aby nám to ladilo krásně ke stěně a červené závěsy, nebo takové rudé, takové tmavě červené hodně, aby nám to prostě ladilo k tomu, k té stěně a k celé ložnici, akorát ještě tam nemáme záclonu a ještě tady máme staré světlo, které půjde pryč a přijde tady nové. Tady už tady taky uklizené, tady byl taky bordel ještě na tom. Lampičky máme, nevím, jestli už jste viděli, nevím, jestli už jsem ukazovala, lampičky máme červené, aby nám to tady ladilo samozřejmě. Tak, pak vám ještě ukážu, jak budeme mít ten koberec v obyváku, budeme ho mít z Polska s kastorami, už tam máme vybrané, akorát tam musíme zajet, musíme si na to udělat čas. A polštářky taky s kastorami, takové krásné chlupatěvčké. Pak ještě lustr. Do ložnice musím koupit nějaký červený, nebo prostě do červena, tak já tam ladí, že jo? A nebo černý. Ať ladí k zasuvkám. A ne,
A ještě zaclonu musíme koupit do ložnice. Takže tak. Tak dneska, jak vidíte, jsme měli trošku nakupovací den. Tady ještě. Koupili jsme nějaké věci do obyváku, potom auto Oktavku Bohumila a nějaké věci do obyváku, no. A lustr do ložnice konečně, takže jdeme umístit koberec, na který jsem se strašně těšila. On je úplně super, on je úplně takový měkoučky. Takže jdeme ho do obyváku. A pak ještě ty další věci. Tak úžasně kobereček je položený, on je úplně fajný. Oh, kdybyste si ho mohli ošahat, tak prostě to vidíte tak jako já. Oh, on je úplně úžasný. Hej, jak přijde navštěva, má právo spát na našem koberci. On je super, hej, já tu asi dneska spím. Na něho jsem se těšila úplně mega moc, protože jsem ho viděla prostě v Kastoromě už strašně dávno. A je boží a je z Polska. Takže jestli chcete, tak si tam pro něho zajděte, protože je úplně super. Ale je celkem drahý, no, ale jako je hepky. Další, co vám ukážu, je lustr. Protože tady tenhle nechceme. A koupili jsme si nový a to takovýhle červený, takhle prostě bude jenom viset se spode bílý. A jinak červený, ten se nám bude do naší červené ložnice hodit. Takže tak, a jdeme vybalovat dál, co máme do obyváku. Dál, co to máme do obyváku, jsou takovéhle bedny. Jedna je takhle s koníkem a další dvě s Mickey Mousem a toto bude mít Elinka na hračky. Takže dvě takové. Já bych jako vzala tři, já jsem chtěla tři takové, ale už tam nebyly, tak je jedna takováhle koníčková, no, která je taky hezká. Takže toto bude mít Eli na hračky ve svém koutku. Do kterého jsem jí taky chtěla dneska koupit koberec, ale bohužel prostě tam žádný hezký nebyl. Měla jsem tam minule jeden vybraný, ale prostě už tam nebyl dneska. Jo, do ložnice tady mám k vybavení baraku takovéhle srdíčko, co se dá do zásuvky a když se prostě blikne, tak svítí. A tak, no, to mám prostě na noční vstávání k Elince. No... A pak tu má Elinka ještě takovéhle krásné sponky, prostě vždycky, jak jsme v Pepku, tak jim musíme koupit sponky, protože to furt ztrácí. Tak, a co dal do obyvaku? Polštářky. Jsme kupovali 4 polštářky, protože nejdřív, já už jsem měla jedny vybrané, jenomže ty v Polsku nebyly. Tak jsme vzali takovéhle, které jsou prostě úplně hovoučky, jako ten koberec. Takže úplně super, takže takovýhle... Jeden, tam nějaký plast. A tady ještě druhý, úplně ten stejný. Úplně úžasně heboučky. Úplně prostě úžasné ty polštářky. Jenomže já jsem chtěla tady tyhle ty. A ty v Polsku nebyly, tak jsme je pak koupili v Visku v Česku. A jož, ty jsou úplně mega. A jsou taky úplně super hevoučky, úplně chlupaté, ale já myslím, že to a to, že prostě do toho šedého obyvaku se to k sobě hodí, že jo. A prostě úplně super. Tak. Takže jeden, druhý ten stejný. A k těm polštářky. Takový úplně stejný jako ty polštářky, taky hevoučky. Takový pled prostě, co si tady dám na gauč, který mě bude v zimě hřát. Tak tady má koutaček, tady chci dát ještě ten koberec. Tam potom dozadu gauč a tady na stěnu fotky. Tady má ty bedny, do toho si dá nějaké hračky, jaké bude chtít a ten gauč zatím vypadá takhle. Ale asi nakonec tam to dám pryč. A nechám jenom prostě polštářky. Možná to bude vypadat lépe. No až se ten bordel pouklí, tak to bude vypadat ještě lépe. Tady toto. To je právě jak taková ta šedá s modrou, ale prostě tmavě šedý, tady kobereček, tady Honza rozvalený. Akvarko tu je, tady je původní polštář z gauče, který jsem prostě neměla rád kde jinde.
Tady ještě budou hodiny někde, pod nima se ještě uvidí, co tady bude. A tady mám ještě nachystané rámečky, tady tenhle a tady tenhle. A ty budou tam nad gaučem. Tak, už mi konečně přišly poslední věci do ložnice, za clona a koberec, ček. Takže už můžu ukončit tady tohle video a ukázat vám kompletně předělaný náš obyvák a ložnici, jak to prostě teďkom vypadá. Zaprvé jsme ty dvě místnosti prohodili, obyvák byl v ložnici, do ložnice byla v obyváku, teď to je prostě prohozené, aby byl obyvák spojený s kuchyní. V obyváku máme nový gauč, koberec, máme nové garniže, závěsy, zaclony, prostě předělané. Takže jdeme se podívat, jak vypadá teď obyvák. Tady máme kuchyň a tady hned je obyvák, je tady takový nově udělaný průchod, tady byly dveře. Tady hned vlevo má Eli koutek, tady ještě dostane takový ten prostě dětský stan. Tady má sedací vak, tady má svoje bedničky s hračkama, tady máme nový gauč, nové polštářky, stolík. Takhle šedé závěsy k tomu, aby nám ladili záclonu, garniže nové. Tady má Eli koníka, berny s hračkama a s plyšákama, tady je knihovnička. Tady je takhle polička, stěna namalovaná na šedo, televize, pod televizí akvárko. Tamto na zadělání prostě kabelo televize, skřínka, dále tady podzimní výzdoba a jinak tady skříň na hračky od Elinky. Tam jsou ještě rámečky, které budou potom viset tam nad gaučem a tam bude mít Elinka ještě svoje fotky, ale to až to na to nechci prostě teďkom čekat. Tak dál nové hodiny máme v obyváku a aby nám to ladilo, tak šedé vypínače a zásuvky. Takže tady je ta kuchyň, tam je ten obývák a tady jdeme přes chodbu, tady je koupelna a jdeme až do ložnice, tady nám visí obrázky od Elinky a začneme tady zprava. Do ložnice máme černé vypínače, červené jsme žádné krásné nesehnali, takže máme černé, černá ladík červené, ložnici máme jinak ladenou do červená. Koberec nám tady zůstal původní, co jsme měli. Tady má Elinka postýlku, tam v komodě má Elinka oblečení. Tam máme nějaké rámečky, to tam ještě bude potom někdy něco jiného, ale zatím takhle. Hodiny máme takhle krásně srdíčkové. Tady mám noční stolek, vidíte, červená stěna, tam ještě chci dát fotky. Takhle červené povlečení, samozřejmě se srdíčky, aby nám to ladilo. Tady malý červený kobereček. Tady za mnou skříně, Elinčina skříň, moje skříň, Honzová skříň. No a tady okno, závěsy takové tmavě červené a záclona červená se srdíčky, taky nové garniže, stejné jako v obyváku. Takže takhle tak vypadá teďkom naše ložnice. No, předtím byla lazena do fialové, jestli si pamatujete, teď je prostě do červená a strašně se mi líbí, akorát ještě budeme si pořizovat novou madračku, ale o tom už někdy příště zase. Já bych chtěla ukončit naši rekonstrukci ložnice a obyváku. Tyjo, to je strašně dlouhé video, začátek byl asi před 4 měsícama, no a někde uprostřed léta a teď je prostě podzim, už je začátek 11. měsíce a začínali jsme v 7. měsíci, no. Takže tak. Takže jste viděli celou tady naši přestavbu obyvák a ložnici. Až někdy budou na to prostředky, čas a všechno, tak předěláme další místnosti, i to vám natočím, ale to až za několik let. Prostě kuchyň, koupelnu, záchod, chodbu. A pak už to bude. A pak ještě jeden pokojíček udělat. No. A je toho ještě strašně hodně, potom okna, dveře, všechno, no ale to prostě až za několik let, jo, to teďkom nikde neočekávejte. Teďkom prostě jsme spokojeni tak, jak to je, funguje nám to, je to super tady u nás doma, líbí se nám to, takže zatím pohoda. Takže děkuji, že jste se na tohle video podívali, uvidíme se zase u nějakého dalšího videa, což bude bez tak s koňma. Takže děkuju a čauky!